Sligunem měl na oběd velmi kvalitní guláš. Náhoda, nemyslíte si, mám velmi silnou jenopauzu pro státu. Už mě to fakt nebaví. Vůbec ne! Přestaňte! Prosím, žumpa čeká. Mám radost, keď sa mu dobre darí, keď ma svojou vôňou očarí. Hej, vínko, vínko, vínko červené, vínko, vínko, vínko aj biele, vínko, vínko, z teba radosť mám, vínko, vínko, keď ťa popíjam. Zdravím všechny, tady je Flygun.cz a vítejte u třetího dílu na Simpsons Hidden Run. V minulém díle jsme dohrali za Homera a začali za Barta. Tam jsme museli ze začátku utíkat před panem Skinheadem, který nás naháněl, protože jsme nebyli ve škole, nepitvali jsme tam žáby. No a omlouvám se, že nějakou dobu nebylo video, ale opět jsem onemocnil. Já jsem teď byl pořád nemocný, ale už jsem zjistil, čím to bylo. Víte, já každý druhý víkend jedu za přítelkyní, která bydlí v Kolíně, expresem nebo nějakým Eurocity vlakem od Českých drah, a tam je vždycky strašné teplo a zároveň tam pouští klimatizaci, takže zároveň tam je i strašná zima, takže podle mě ty České dráhy můžou za moje nemoci, ale nechci jako tady nic říkat. Jestli se díváte ještě na toto video v pondělí, tak bych vás chtěl pozvat dneska v 8 hodin na dnešní livestream na twitch.tv/flygun.cz, jediný stream, ze kterého nezvracíte exkrementy. Dobře, takže dneska začneme, musíme si promluvit s Kernym, nebo jak se vlastně jmenuje tenhle ten plešavec jeden, Pitbullův syn, který krade dětem svačiny. Nebo peníze, peníze svačiny. Stlač akci u televizi Markízu. Who cares? Video games are so late 90s. Illegal fireworks are all the rave now. Better make it snappy though if you want to be part of this trend. Ano, ano, a tady máme už problém dnešní mládeže. Ne, dnešní mládeže, tak to bylo vždycky spíš, jak bych to řekl, problém sociálního života. My jsme řekli, Bart řekl, že nedostane nějakou videohru a on řekl, videohry ty už dávno nejsou cool, teď běží petardy, jestli chceš být in jako ostatní, běž si vzít nějaké petardy. A máme se úkol, vězběraj rakety po Springfield je před vypršením časového limitu, zadrž šefa Viguma. Takže, no problémů, takže Vigum běž do svého auta, jedeme do svého dildomobilu. Tak a tady teď máme, a tady už zase ty černé dodávky pici. Dobře, tak teď už jdeme pro ty petardy, já jsem nikdy na ty petardy, jakž takž nebyl na Silvestra, já nevím proč, nikdy mě ta petardománie nějak nechytla, i když to je krásné, já jsem vždycky o Silvestru šel na Metin a tam jsem si koupil čínský ohňostroj a slavil jsem to na Metinu, já nevím, já jsem byl spokojený, když jsem si mohl dát kampáry s čusem a ne petardy, jak říkám, já jsem to vždycky slavil na Metinu, tam jsem hodil pár čínských ohňostrojů a byl jsem spokojený, ale šmejdovské dítě, ano, i já jsem byl šmejd občas. Byl jsem jak můj bratr šmejd, máme to šmejdovství nějak v rodině. Kecajs o tom, neměl jsem náhodou brát nějaké petardy, proč mám najednou kecat o tom? O to, kde je to koňské morfium spojené s močí? One box of your finest quality Chinese frog launchers, please. Here you go, 2 kilos of Chinese sky candy, they'll blow you away. Dobře, zober ohňostroje, úloha hotová, choď za moje. Tak jdeme za Mue, jdeme za Muem, jdeme za panem Krysákem. A k Mouhovi by se hodila písnička od Evy Farny. Ty víš, jaký to je, když člověk ráno vstává a zrcadlo ti říká Mou, teda vočko, žádná sláva, nemáš čím překvapit, nemáš čím oslnit, jsi jenom Krysák z hospody, tak se s tím naučí. Mně se tady strašně líbí ten pan Krtek. Nikdo nepálí za panem Krtkem, ale mi se tady strašně líbí ty jeho brýle, tak vočko, co mi pověš? Vočko, co mi pověš, ještě jednou, stlač akciu, to mám mít jako za ním, stlač akciu. Ne, tady jsem stlačil akciu a, tak kde mám stlačit tu akciu, tady. I can't serve booze to a minor, it ain't right. I'm here to buy fireworks. Oh, hell yeah. Zober ohňostroje. A kde? Aho, u pana Krtka. Už za váma pálí nějaká slečna? Jo, jedna blondýna. Protože přišla o zuby a chce moji protézu za sex. Tak si mi řekl. Ne. No vlastně ano, ale to je jedno. Dobrá. Tak jedeme ještě jednou do našeho vozidla. A
jedeme zobrat další ohňostroje a musíme si dávat bacha na pana Viguma, pan Vigins, pan Vigum a neboli pan Koblihový král, pan Donat a jeho syn Ralf, to je nebezpečná dvojka, to je podobné jak Kobra 11, akorát to je Donat 11. Vidíte to? To je prostě to samé. Dobře, tady a tady, kecaj se Snake, tak jdeme kecat so Snakeom. Vy jste ten pan Solid Snake z Metal Gear Solid? Ano, chlapče, a ty vysmahni. Dělám si žebírka a smažák. One dozen of your best Tijuana toilet crackers, my good man. Here you go, kid dude. Now don't blow your hand off. Or do, what do I care? Ok, mě to nějak přijde divné, tady nám všichni nám úplně s radostí dávají ty petardy a zároveň zadarmo ani kuře z KFC nehrabe. Teď už vám v dnešním světě vám nikdo nedá nic zadarmo. Ani peníze, když jim nezatančíte, utyče, už vám ani nedají ti chlapi. No, mám s tím vlastní zkušenosti, ano, pokud se zeptáte, tak já jsem starý tanečník, já si vždycky pustím písničku od Enrica Iglesias a Bailando a tančím. A chci koruny, české od nich, ale oni už nedávají, oni chtějí erotické tance. No, je to s nima těžké, dámy a pánové, je to s nima těžké. Tak snad už teď bude, dámy a pánové, zase hodně videí, zase aspoň ty 3-4 týdně, abyste dosáhli své satisfakce. Kecaj s Ralfom, ne, to je syn toho Viguma, na to si musíme dávat bacha. Ten má vlasy jak špagety cigánský. On má na hlavě cigánský špagety, no co se dá dělat. In the hood is that you got access to your old man's fireworks stash. Fireworks make my ears yell. Here's some gumdrops. Now make with the works. My daddy's going to put you in jail. Bye. Ona nás zavolá tatu. Jsem tvůj táta. Ratatata. Ulaha, běž do svojho auta. A teď... Kurňa! Ševi Vigum! Benga modrý tady jsou! Tak, ale už mu musíme ujet. Tak, já to vezmu. Když chcete ujet před policajtama, tak musíte hodně brát zatáčky. Musíte hodně brát zatáčky. To oni jsou pak úplně ztracení, když berete hodně zatáček. Musíte hlavně zatáčet. Hodně zatáčet. A tady je zrovna dálnice! Kde je ten 69. exit? Vezmeme to po 69. exitu. Tady už nesmím? To je jedno. Prostě to tady vezmu. Kurňa, proč zrovna musím na dálnici? To je jasné, že tady mě chytne. Kurňa, kde jsou nějaké otočky? East side. Já nechci do East Side. Dostal jsem ho. Já nechci do East Side. Tam je moc zadepujících černochů. Počkejte, vezmeme to ještě jinudy. Vezmeme tu jinudy. Co když pojedeme tudy? On jede úplně jinam. Misia kompletná. A dobré, já už jsem myslel, že když je to červené, tak je to nekompletné. Já jsem si párkrát resetl auto a prostě to uteklo. Chuj do Gogolplexu. Tak jdeme za Gogem. Jdeme do jeho komplexu. Znamená to, že Gogo má nějaký komplex? Já si myslím, že ne. I když každý má z dětství tak trošku nějaký komplex. Jako kousla vidra. A to by bylo asi všechno. Kecají s komiksovým Gajom. Nejlepší překlad do slovenštiny, co jsem kdy zažil od roku odpadu komunistů. Kecají s komiksovým Gajom. Do you know where I can get a copy of Bone Storm 2? Yes, I have no time to converse with you. I must be the first to register my disgust on the internet regarding the new McBain film. The action was dismal, and the nudity was frustratingly fleeting. I barely got going. Quick, to the Fatmobile! Yes, I suppose, but must we call it that? Okay, předběhni Nedak Java serveru. Musím předběhnout Nedak Java serveru, a oni se přitom bavili o nějakém... Já nevím, komiksu a tam se jmenuje Vosk, to nedává trošku moc smysl. Dneska byl AZ Quiz, dámy a pánové. Aha, dostaneš se první k Java serveru. OK, jedeme k Java serveru. A kudy? Normálně dneska byl AZ Quiz Junior v televizi a tam byla taková mladá, jako příjemná, malinká holčička. A on se jí ten moderátor hodný zeptal. Tak, co jsou tvoje záliby? A ona, tak ráda natáčím videa na YouTube z her a komentuju to. Dneska jsme měli prostě let's playerku naší z týmu. Byla let's playerka na mé v AZ kvízu, tak nám udělala trošku reklamu nám let's playerům, tak to byla strašně milé děvče. Děkuji, jestli si díváš na toto video, děkuji, že jsi nám udělala reklamu. Já nikdy nevím, jako ty šipky, jestli kam mám vlastně jet. Kurňa, tak teď jsem to rozjel až trošku moc. Trošku. Já budu první u toho Java serveru. No co to prostě toto? Cože? Zjáte srandu? Dívejte se, jak jsem byl napřed.
No tak Comics Guy je, za to může Comics Guyová váha. No hrad od znova, no ano, sí. No tak to si se mě děláte vosk, opravdu. Jo, už jsem u toho Java serveru s Comicsom Guyom. Je to tam, dámy a pánové? Storm 2 is quite futile. Professor Frink posted a message on my newsgroup, alt.furryanimals.fanfiction.net, that he has bought up all the remaining video games. Oh. Well, thank you not to moan in my mid-sized vehicle. Perfection, thy name. Co tady za mnou dělá? Co tady dělá? Dobrý den, brýla, ty bobříku, co máš na srdíčku svém? To je ta holčička, co má dneska vázet kvízu. Hoď na, choj na stadion. Choď domů! Proč radši tam není napsané choď domů? Když vidíte venku takového Comics Guya, hned ho jibni po hlavě, hned ho zabij. Tak, já si tady vezmu, já si tady zafounuju telefon, jak od Lady Gagy, kdo by nezdal písničku, její telefon, že ano. Půjčíme si tady naší super raketu, super didlo, vezmeme si super didlo a jedeme cestou necestou do říše bájné, což znamená ke mně domů. Kde se magie děje? Ano, prostě ke mně domů. Kamž teď máme jet? Choďme domů? Kam teď máme chodit? Jo, na stadion! Na stadion, tak kecaj s profesorem Frinkom. Profesor Frinko, ty kokos, ty máš tak pěkné gulášové oči. I gotta play Bone Storm 2, give me one! No can do, my pointy-headed friend. I need the power of video game violence to run my latest invention, slash monster. If you find me a World War II communication radio and a satellite, then my creation will live and we can play with it and enjoy the frolicking. Oh, cool. Real violence is way better than TV violence. It's like a level boss come to life. Now, who would have a World War II radio? That guy that sells all those grenades to Nelson might, I better check. Dobrá, my chceme po něm nějakou hru, ale on za to chce nějaký přístroj, nějakou anténu z druhé světové války. Přečteme si to radši. Choď do vojenského bazáru a najdi tam staré vojenské rádio pre profesora Frinka. Provedu, šéfe, provedu. Tak, vstoupíme do našeho didlomotoru. A co kdybychom tady ještě narazili do tohohle automatu, protože nikdy nevíte, co máme udělat. Proč mám teď pronásledovat tenhle ten černý van? Proč mám nasledovat tenhle ten černý van? Jinak minulý týden jsem byl s Haničkou na koncertě na Lordech Lordi, kdo mi neznal. Hard Rock, Hallelujah. Tak byli jsme na koncertě, bylo to super. Máme je nasledovat, nebo asi nasledovat, nebo zničit, exterminate? Kdo mi poradí? Ale asi máme zatím jenom, já si myslím, že máme zatím jenom sledovat. No, jak jsem říkal, přijel jsem jenom od Haničky a zase jsem jel tím expresem Ostravanem, že domů. Ještě mám trošku rýmečku samozřejmě, ale ta rýmečka to je typická mužská nemoc. Včera byl Mezinárodní den žen, tudíž bych všem ženám, jestli se nějaké dívají, jestli se, já protože co jsem se díval tak do statistik od Google Analytics, tak se na mě dívá 90, no prostě jedna žena a, no vlastně dvě ženy, jedna žena a z toho ta druhá má penis, takže takhle mi to Google Analytics vyhledali a co jako teď budeme dělat? Co teď jako budeme dělat? Dobrý, resetlo se to, ta hra je velmi chytrá. Ta hra je velmi chytrá, takže všem ženám té jedné, i s kým penisem teda, jestli se cítí jako žena, tak bych chtěl popřát krásné dny, ať se vám daří, ať jsou na vás muži hodní. Někdy dokážeme být sviňáci, pokud nám dáte málo knedlíků, ke guláši či svíčkové, ale i tak vás stále milujeme. Pokecej s Vigumom. Dobře, s Vigumom, ale jako já mám nějakou misi jako jít do bazaru a mezi tím jako kecám s Vigumom. Springfield's lamest, what's the deal? Didn't you hear? Herman's been robbed. Hey, you don't know who did it, do you? Cause if you did, boy, that would be great. Oh no, now where am I gonna get a radio? These fresh skid marks leading away from the scene of the crime could be a clue. But who's to say, really? Aha, oni ten bazar zavřeli asi, protože se tady něco stalo, tak máme najít zloděja. Tak jdeme najít zloděja. To bude ten, co nám prodal tu petardu. Tu retardu nám pozval, tu retardu, no tak my si ho jdeme najít. My si ho jdeme najít, toho kapříka. A až ho najdeme, tak ho zabijeme. Kecaj so Snakem. Solid, je, tady je zase Solid Snake z Metal Gear Solidu, já tě miluju. Hey Snake, what's up? Do I know you, little dude? I need that radio you borrowed. No way, little dude. This radio is going to help me score beaucoup de chicks. Last time I checked, chicks liked fast cars, not vintage electronics.
Why don't we race for the radio? Oh, I totally agree to your proposal. Ok, je tady typické klišé zrychle a zběsile. Pokud o něco bojujete, ať je to rádio anebo korejka, zazávoďte si o to jako správní chlapi a bude dobré. Ale to do vás nesmí narazit černý van. Když do vás dorazí černý van, tak si možná můžete jít zakoupit akorát vansky. To je možná tím, že jedu v tom protisměru. No a teď jak mám vyhrát tento závod? Vždyť on je pomalý, jak pan Krtek v hrobě je rychlejší než ty. No tak to se styk Solid Snakeu. No tak ty jsi dobrý možná tak na synchronizované plavání. Kurňa, to je kouřek v Ostravě tohleto. Smog jak z Ostravy. Bože můj. Já nevidím nic. Já vidím černo. Já si chci prostě odpočinout, že já bydlím v Ostravě. Já si chci od té černoty trošku odpočinout, musím se cítit ten run. Ale mě to tady prostě nemine. Bože můj, Horste Fuchsi, co byste mi na to doporučil? Dámy a pánové, vítejte, na tohle bych vám doporučil vazelínu, velmi levnou, když zavoláte do 10 vteřin, dostanete k tomu i nové pneumatiky, zavolejte ji hned, dobře, už voláme. Tak, tady mám ten rádio, misia kompletná, dobře. Tak, teď už jedeme asi za profesorem Frinkom, ne, chodí do krásný burger, ještě mám jít do krásný burger, já mám takový hlad, jak co já bych dal za dobrého burgera. Jako jim do jedné v Ostravě, do Jack Daniels Burger, tam si vždycky dám. Kurně horím! Jak prodíči. Aha, přišel jsem o pár zlaťáků. Můžu si zase zavolat to auto? Super raketa? Poruchy 100%. Cena opravy 10 mincí. No tak tady máš. Jak to opravím? No tak tady máš moje mince. Na, vente si všechny moje prachy. 10 mincí, super. Dobře, a tam prostě si dáte ten burgerík pěkně s modrým sýrem. Ježíši Maria, já bych si dal ten burger. Ach, je klíně z krysího masa, hlavně, že to vypadá jak burger. No, mě ty videohry dělají strašný chutě občas. Tak jsem v krásný burgerům. Kecaj s Kletom. Čau Kletu, čau Klitusi. Koitusi. Co mi pověš? That be I. Can I borrow your satellite dish? Sure. If you help me scoop up my flat meat, sophisticated city youngster. Those darn revenuers don't like me selling roadkill. Lepší než maso. Rozbíraj s kunkou před vypršením času, zadrž apu. Kurně, já tak toho apu zadržím. Tak zadržím dech, že bude prosit božské kary tam někde hore, aby ho zachránilo. Dobře. Tak, rozbíraj se, tak jdeme jenom sbírat s kunkou. Proč tady je nahatý Mr. Burns? Pěkně na pískovišky. Se tam staví bábovečky. Psí bábovečky. Tak jo. Není nad odpolední sbírání s kunkou. To vám povím. Do toho trošku margarity, Katy Perry ve sluchátkách. A jsem naprosto spokojený. Jsem docela smutný z toho, že jsem se s Katy Perry nemohl setkat jak Terry Blitzen. Protože jako nebudu hát, já jsem se vždycky s Katy Perry chtěl potkat, vyfotit, že jo, popovídat si trošku filozoficky o životě, ale bohužel se mi nepošťastnilo, tak doufám, že jednou ano, Katy, jestli se díváš, tak mám velmi rád písničku, hlavně tu tvoji písničku, Firework, čte si to tak, Firework, že? No tak, Firework úplně miluju, to mi vždycky dodá sílu a odvahu do života, takže Katy, vůbec neváhej se mi ozvat, Katy, prosím, jak je žádám, Katy. Dobře, doruč s kunkou do krásný burgeru, počkej, do krásný burgeru. Jakože jdeme z kunky přinést do krásný burgera a tam se dělají burgery. Náhoda? Já si myslím, že ne. No, máme na to 57 vteřin, to stihnu ještě udělat otočku o 360 stupňů, sakra, tady nejsou brzdy. Stihnu ještě udělat otočku, šlajf o 360 stupňů, já tam klidně dojedu i pospátku za ten čas do toho krásný burgeru. Já tam normálně dojedu pospátku. Mě nevěříte? Tak se dívejte a věřte, nevěřte. Proč se nedělají tak dobré pořady, jako když si věřte, nevěřte? To bylo strašně fajné. Takové pořady a teď už nejsou tak dobré pořady.
No tak asi bych nedojel pozadu do toho Krusty Burgeru, ale vyzkoušeli jsme to, nejdůležitější je to vyzkoušet. No, to je tak daleko. Sakra, už máme jen 17 vteřin. No! Tak a teď je těch Schumacher. Teď je těch Schumacher, ale nenabourej jak on na lyžích, nebo kde nabour. Ale dobrý, stihli jsme to. Uteč Apuovi. Kurňa, ten Curryman jde po nás. Mr. Curry. Tak to bylo hodně lehký utec tomu Indovi. Apu, vy jste starat o ty svoje děky opičácké. A neprodávej nám tady pořád curry. To není vůbec cool? Apu, spamatuj se a vytáhni si to curry z vlasů. That explains the tire tracks. Take this satellite dish as a reward. She gets 14 channels, including the outhouse channel. Man, I love watching that. Thanks, inbred hillbilly. Torrent nothing. Dobrá dámy a pánové, zober satelitní anténu, zoberuji. Tak, anténa zobraná. A já se s vámi už tady asi rozloučím pomaličku. Já nevím, co se tady teď bude dít. Zatím jsem žádnou misi nedostal. Choď na stadion, OK, takže v příštím díle rozhodně půjdeme na stadion. Pokud se vám třetí díl na Simpsons Hidden Run líbil, určitě se nestyďte zanechat like a koment. Nikdo. Nemusíte se stydět, nikdo se vám za to smát. Ty bude. Když zanecháte like a koment, nebude. Rozhodně ne tito pracovníci, co na mě koukají, jak kdybych byl chodící ryba smažená. Ale ne. Teda dneska, pokud se díváte v pondělí, tak budu moc rád, pokud se stavíte v 8 hodin na twitch.tv/flagan.cz, kde si pokecáme a popovídáme si, je to fajný live streameček, vždycky hlavně s váma. A v popisu videa je pár her, budu moc rád, když tam se registrujete a zahrajete, mějte se krásně, moje hvězdičky na nebesích a hlavně se mějte krásně a mějte hezký život a buďte šťastní. Čau.